Jestli jste to s tím barákem dneska nehledal, tak já už končím. A myslím to vážně, jako stěhujeme se. Dobrý den. Jsem ráda, že jste všichni přišli, protože dnešní shromáždění je skutečně důležité. Nejdřív si teda uděláme prezenčku a zjistím, jestli jsme usnášení schopní, ale už takhle okem vidím, že to je dobré. Okem je to sice dobré, ale já bych to raději měla i na papíře. Tak, ještě bych tady, prosím, děkuji, ráda přivítala naše nové sousedy, manžele, teda vlastně novomanžele, Bernáškovi. Já jsem Japonka. Číňanka? Japonka. Já si říkala, kdo by to chodí po baráku. Tu jejich demokracii řídit tuneláři, developeři, podvodníci a jiný ty ekonomický zmrdi. Tak tedy, odprodej půdních prostor. Neexistuje. Jsou zbytečné investice. Ale to proučtujeme přes naši firmu, to se v tom ztratí. Takže já dávám hlasovat o návrhu na odprodej společných půdních prostor za účelem nutných investic do havarijního stavu našeho domu. Ticho! Klidně si ten výtah postavte až od druhého patra. To se za mě robíte, pičup?